Zdravíme, opět na novém místě, jedeme tady, děláme Čínu 11.50 s nadměrkem 30, aby se to vešlo do kontejneru a pak se dělají pětky. Teď mám řadě tadyhle ten, který asi natočím, no a potom tepety, jinak to je taková bída. Část levou je hotové, to názvený všechno jakoby skoro na jedno místo, takže už je tam takový čurbes a zbývají dodělat tady ty čtyři plus ten pátý. Tohle co to bude takhle nahoru a doprava potom do kopce takhle. Takže tohle ten zbytek stojících, tak si už nahážu takhle zase tadyhle do volného, do čistého, abych nemusel hňapat v těch větvích, v tom klestu. No, teďko tohle ten by měl jít tady někam na ten směrem, na ten krajový smrk, takhle to je, jak na něj ukazuju.